Čau lidi, já vás vítám u mého prvního let's playe spolu s Poginátorem, to jsem já, a vlastně s nikým jiným. Ještě tady je Slepíčko. Dělám úplně první let's play, takže možná to bude nuda, ani nevím, co budu dělat, si těžit a stavět. Tak začneme s těžením. Natěžím si aspoň trochu dřeva. Si udělám crafting table. No, dělej. Šmaria. To ještě poseru. To je vysoko strašně. Na to kašlu. No, to by mohlo stačit. Tak, zpracujeme, děláme si crafting table, pracovní stůl, fuj kytka. A uděláme si tyčky, a asi sekeru a krumpáč. Já mám teďka tu novou verzi 1.6.2 přes ten nový launcher 1.1.1. Musíte si stáhnout, jestli chcete tuhle verzi. Mají tady být koníci, ty zatím nevidím. A koberce se mají vyrábět. Jsou tady koberce, ale ty nevím, jak se vyrábějou. Slepíčko, že bych tě zabil. A radši ne. Asi si počkám na vajíčka. Půjdeme asi domů. Chcípni! Aňa. Jsem karatista. Mám ti ty čupko. No, že jdeme do práce. Další slípka. Chcípni. Hele, díl, nebo co to je? Z toho se dělají cíhle. A z cihly se udělají květináče. A z květináčů se neudělá nic. Do prdele. Omlouvám se za ty lagy. No, já se nechci utopit. Tak. Ještě tady máme. Už tam nemáme. Máme. Tak. No, můžeme jít. Tak. Je bažina. Snad tam bude taková ta malinká věžička. Pokud jste už někdy nešli, tak byste možná věděli, co myslím. Co mám na mysli. Nějaký divný skoky. No. Ještě jednou promiňte za ty lagy. Oprčic. Asi budu muset změnit grafiku. Jdeme radši malou grafiku. Proč mám jenom jelovnou? Teď jsem si to uvědomil. Do prdele. Takže už to budeme mít.
Prosím, ať tady najdu tu věžičku. Chci věžičku. Chci najít tu hezkou věžičku, která by tady měla někde být do prdele. A kde je? No přece nikde. Ty lagy jsou všude. Ze zasraný. Aha, už vím, proč se mi to možná laguje. Se mi generuje svět. Zatím nic. Jestli ho nenajdu, tak na to kašlu. Protože to mi akorát to by asi zabralo celý den. Ale jak jsem si, jestli jste si taky všimli, tak tady jsou skoro všude slepice. Mochomůrka. Si vezmu. Mám je. Udělám polívku. Pěkně, jestli nepapám. Tak, polívky si udělám. Slyšel jsem zombíka a to mi neříká nic dobrého. Bych si měl postavit ukryt, no nic. Kde se mají mít. Takže uděláme to prčic. Dva, tři. Tak. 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 Raz, dva, tři, čtyři. Čtyři. Sakra, chytl jsem se do liany. Takhle, takhle, takhle. 3, 4, 5. Já mám jas, asi si ho vypnu, protože aspoň uvidíme si, kdy už bude noc. A ještě to uděláme o jedno. Já nechci mít. No prčic. O ne. Ne, nesmí mi dojít dřevo, nesmí mi dojít dřevo. A došlo mi dřevo. A takovéhle dřevo tady nevezmu, musím se zase vrátit, ne. Ne, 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 ne. Dělej, jsi pomalej. A to, že jsi trpaslík. Co to je? Co to jsem? Proč tu jsem? Ne.